Hezký den. V tom dnešním vysílání budu odpovídat na otázku ženy, která za sebou má docela náročné životní zkušenosti. Je to otázka, která se týká jejího života, zdraví, emocí a také dospívajícího syna. A píše mi. Nevím, jestli jsem u vás dobře, ale něco mi napovídá, že ano. Před asi 5 lety jsem odešla od manžela, který nadměrně pil a i když mě miloval, nedokázal s tím skončit. Přitom jsme si kdysi byli velmi blízcí a naše manželství trvalo 32 let. Žít se s ním bohužel už nedalo. Každodenně večer přicházel opilý, měla jsem obavu i o 12-letého syna. V té době jsem pořádala třídní sraz a zamilovala se do svého současného přítele. Manželovi jsem všechno na rovinu řekla, že mu se vším pomůžu, ale že už s ním nechci žít. Bohužel se pokusil zabít napřed sebe, potom i mě a já jsem mu utekla, a víc už jsem se s ním nesetkala a po asi měsíci se zabil. Se synem v té době začaly také problémy, přestal se učit, sotva dodělal základní školu. Nastoupil sice na střední, ale opět se neučil a neudělal reparát. Nyní je v učebním oboru a opět nevím, jak to zvládne. Bohužel jsem si koncem minulého roku nahmatala v levém prsu bulku a bohužel byla pozitivní. Už jsem ji tam měla delší dobu, z biopsie před lety byla negativní. Od února jsem podstoupila 6 měsíců chemoterapie, operaci a nyní čekám na ozařování. Přemýšlela jsem, co mohlo zapříčinit přeměnu bulky na rakovinu a nevím, jestli se mám dostatečně ráda. Vše jsem ve svém životě dělala vždy v prvé řadě pro druhé a pro sebe jen někdy a něco, když zbyl čas. Vztah se synem mě neuspokojuje, nenechá si poradit a dělá stále stejné chyby, co se týká přístupu ke škole a k učení. Ponocuje. Je mu 17 roků, dělám mu v podstatě služku a nedokážu ho přimět k žádné domácí práci a pravidelně přípravě do školy. Ani vztah s přítelem není úplně naplněný, přítel dlouhodobě žije a pracuje v zahraničí. Přiletá jednou za několik měsíců, vidíme se denně několikrát online, ale žijeme každý svůj život sám a spolu online. Tak toto bude zřejmě až do jeho důchodu. Za ním odejít zatím nemůžeme, syn se totiž nechová tak, aby studoval v zahraničí bez problému. Se školou. A ani já nevím, jestli bych se tam uživila. Mám včera obchodní firmu, která konečně začala vydělávat po letech podprůměrného výdělku. Viděla jsem upoutávku na váš kurz, možná by mi pomohl nebo konzultace v mém nastavení. Jak jsem se dočetla, rakovinu právě dostávají ženy, které se obětují pro druhé a na sebe myslí až v posledním případě, což je asi i můj případ. Děkuji vám za informaci, jak byste mou situaci viděla. Tak já děkuji za dotaz. A vidím tam několik témat. Je to určitě to onemocnění těla, které je takové voláním duše a k tomu se dostanu. A vidím tady i téma syna. Tak já možná začnu tím synem. A v podstatě asi nikoho nepřekvapí, že i on reaguje na tu situaci. Zabil se mu táta a rodiče se rozešli v době, kdy to pro něj bylo velmi citlivé. Říká se, že rozchody a rozvody bývají pro děti nejcitlivější mezi 7. a 14. rokem věku. Takže v podstatě, když jsou úplně malinké ty děti, tak to mohou strávit mnohem lépe, anebo když už jsou takové vyspělejší a už se tak jakoby distancují od toho domova a rodičů víc a víc směrem jako tou pubertou dál k dospělosti, tak to bývá o něco snazší. Ale pro něj se to stalo vlastně ještě v tom velmi citlivém věku. A určitě mu zkrátka táta chybí a nepochybně mu chyběl už předtím, když sice tam ještě byl, ale v podstatě už to nebyl on, protože, jak jsem četla, se vracel domů opilý a vlastně tam nebyl jako ten táta bdělý, přítomný, ale v nějaké formě nepřítomnosti, kterou ta opilost sebou nese. To znamená, že my tady máme syna, kterému chybí táta úplně zoufalým způsobem a to bych viděla jako příčinu všech jeho potíží, toho, že se nedokáže soustředit na školu, že tam nemá ambice, že vlastně je tak jako na hraně toho, aby to vůbec zvládal, protože pravděpodobně on je na hraně toho, aby zvládal sám sebe a svůj život. Co bych doporučila pro syna, jemu by hrozně moc pomohlo, kdyby se setkal s nějakou pozitivní mužskou osobou, s nějakým mužem, který by mohl být vzorem.
To by mohl být, já nevím, vedoucí v nějakém oddíle pro kluky. A samozřejmě v těch 17 letech bude těžký ho někam dostat na základě určitý domluvy. Ale chci vytvořit takovej obraz toho, co on by vlastně potřeboval. On zoufale potřebuje podporu muže. On vlastně potřebuje něco, co mu máma dát nemůže. A toho muže on pochopitelně neměl a nemá v tátovi a nemůže mít už ani v současné chvíli, ale ideálně by se v jeho životě objevila nějaká jiná inspirující mužská figura, která mu pomůže s tím jeho osobním vývojem. Můj kolega Richard Vojík dělá skupiny pro muže a dělá i skupiny, třeba jedné s názvem Otec a syn, kam můžou přijet právě nejenom tátové a synové, ale třeba i synové, kteří nemají toho tátu a někdo z asistentů po dobu semináře jim tam jak kdyby supluje toho tátu. A myslím, že tyhle kurzy dělá pouze v létě, což je za dlouhou dobu od chvíle, kdy natáčím tohle video. Každopádně i tam bych se podívala, případně se obrátila přímo na něj, richardvojík.cz. A to by bylo, co se týká syna, protože já si myslím, že jako máma, tam ta žena má zkrátka velmi omezené možnosti ve chvíli, kdy se snaží domluvit s klukem, který mu je 17, který je dlouhodobě nějakým způsobem jako zhrzelej a trpí a prostě potřebuje podporu ještě jiným způsobem. Co se týká mámy, tam si myslím, že ta pomoc je potom třeba i v tom, že až dosáhne těch 18 let, tak mu říct, hele, jsi dospělej a tohle je tvůj život, teď se o sebe postarej. Protože to, že on bude řešit svoji existenci, vyloženě s tím potřebuju si na sebe vydělat, potřebuju si koupit jídlo, musím si uvařit, umýt po sobě nádobí, vyprat si a všechny tyhle věci spojené s praktickým životem, tak i to pro něj může být obrovská podpora. A i když to nebude třeba jednoduchý, ale určitě bych mu nedělala ten mama hotel, ale on by se potřeboval konfrontovat s tím, že to je jeho život a on se za ten svůj život musí porvat. Se vším všudy, včetně toho, že se zajistí finančně, může dělat jakoukoliv práci, která mu bude stačit na nájem a jídlo a odtamtud se posouvat dál. Tak, to je k synovi. No a jdeme dál na situaci se zdravím, protože ta rakovina onemocnění opravdu často souvisí s dlouhodobě potlačovanými emocemi. Takže dalo by se říct s dlouhodobě bolavou životní situací, která byla tak bolavá, že jsme to v sobě zkrátka nosili, uzavřené, snažili jsme se fungovat a snažili jsme se necítit ty bolavé emoce, které tam někde pod pokličkou byly. A když se to děje intenzivně a dlouhodobě, tak to tělo může opravdu zareagovat těmi onkologickými onemocněními anebo i jiným typem onemocnění. Ale opravdu ta rakovina onemocnění velmi často jsou provázená tím, že tam docházelo k dlouhodobému potlačování svých vlastních pocitů. No a to znamená, že vlastně i ta cesta léčby je skrz přijetí, prožití a vyjádření svých vlastních pocitů. A jde se to představit i tak, že v podstatě ten osud takovým způsobem tlačí, jo? Že když už je to v tom těle v takovýhle šílený podobě, chemoterapie, no, to je prostě jako na dně psychických a fyzických sil, tak je tam obrovský tlak. A ten tlak spouští další emoce. A v podstatě to jsou ty emoce, které jsou i léčivé. Takže to oslabení těla může v tomhle smyslu mít ten pozitivní přínos v tom, že tu silnou ženu, která předtím všechno vydržela, dostane do bodu, kdy ona už to všechno nevydrží a ty emoce pustí. Tím pádem chci říct, že ty emoce, které přichází, jedna cesta by byla pozitivní myšlení, nebudu tomu podléhat, trd. A jako pozitivní myšlení je důležitá věc a soustředit se na stav zdraví je ultra důležitá věc. Ale současně je potřeba si najít takový balanc mezi tím, že se zaměřujeme na to zdraví, uzdravení, vitalitu v těle a tak dále, že tohle máme před sebou jako cíl, ale současně si dovolíme prožít a pustit
tu obrovskou bolest, strach, úzkost, fyzická bolest, psychická bolest. Zkrátka to pustit ven, jo? Nemít jenom ten já to zvládnu na tváři, ale opravdu si dovolit prožít a pustit tu bolest, která se tam ty dlouhé roky střádala. Jo, to jsou to, co jsem přečetla v tom příběhu, to jsou traumatické situace, prostě mnoho let s opilým mužem, který předtím byl skvělým mužem a najednou tolik let už nebyl a nebylo jasné, jak to vůbec změnit. Jo? Pak ta snaha začít žít svůj život a ten muž se zabil. Jo, to je jako další obrovský trauma. Do toho ten syn a do toho ten nenaplňující nebo takový jako trochu naplňující aktuální partnerský vztah, nevztah na dálku. Tam je zkrátka obrovské množství bolesti. A ta cesta vede přes to, že OK, já to cítím a já to pustím. Propláču to, vykřičím to, vyvstekám to, propláču ty boxy kapesníků a dám to ze sebe ven. Jo? To není pláč, který by byl o tom, lituju se, jsem chudinka, do nekonečna si přehrávám furt ty samý příběhy v hlavě, jak je to hrozný. To není pláč oběti. To, co já mám na mysli, je pláč, nesu to v sobě tak dlouhý roky a konečně to musím dát ven. Jo? Je to vyčištění, je to vyprázdnění od těch emocí. A tohle jde ruku v ruce s tím, že se zaměřuju na to, jaký život chci žít. Takže je to taková kombinace čištění, emoční úklid, jo? Dlouhodobý emoce, který je potřeba uklidit, vyčistit, vyplakat, vyřvat, vyjádřit. A spolu s tím naprosto nekompromisně se dívám na to, jaký chci žít život. Protože my se bavíme o rakovině a to je na hraně života, to je prostě práh možného odchodu ze života. A to je takový silný volání, tak jako chceš tady bejt, nebo tady nechceš bejt. A ta odpověď je tady jo, já tady jako chci bejt. A je to skvělý čas na to začít si říkat, OK, tak jak? Jak tady teda budu? I v jaký formě přítomnosti já budu žít svůj život? Na čem mě záleží? Co já u sebe potřebuju naplnit? Jaký moje potřeby jsou dlouhodobě nenasycený? Co mě v životě baví, co mě v životě dává smysl, jak chci žít, jak se chci projevovat, jak chci tvořit. A právě ta urgence toho onemocnění někdy pomáhá tomu, abychom začali ten život žít těmi plnými doušky. Jo? Tak vlastně já tam vidím ty dvě linky. Čištění minulosti, ale současně tvorba budoucnosti, tvorba toho, jak si přeju, aby můj život vypadal. A postupně toho čištění bude míň a míň a míň, protože už se tam spousta věcí uvolnila a bude tam větší a větší prostor pro tu tvorbu, pro to zaměření se na to, co mi dělá radost, co mi dává smysl. Takže je to takový jako hodně silný volání, probuď se a začni žít život, který tobě dává smysl a který tobě přináší radost. Tak to je to hlavní, co mě k tomu napadá. No a potom, jakou podporu si k tomu pořídit. A z toho, co jsem vytvořila já pro lidi, bych nabízela, doporučila všechny kurzy, které jsou zaměřené na lásku a vnímání svého těla. Jo? To znamená, asi nejjednodušší způsob, čím začít, je online kurz v nejbližší době. Za 2 týdny otevřu měsíční online kurz pro ženy Láska je tvůj zdroj ve vztahu, což je kurz orientovaný na vztah k mužům a je to léčení vztahu k mužům, k partnerovi, ex-partnerovi, tátovi a tam většinou bývá hodně bolesti. I z toho příběhu, který jsem přečetla, je zřetelné, že je tam hodně, hodně bolesti a v podstatě si projít ta témata a jak kdyby vyčistit, co tam ještě kde zůstává ve formě určitého sevření, lítosti, zlosti a podobně, ať už na té vědomé nebo podvědomé úrovni. A to je takové to postupné uvolňování se do lásky. Ten kurz, o kterém mluvím, je součástí trilogie. Trilogie seminářů, kdy další z té trilogie je orientovaný na vztah k sobě, to je kurz Láska je tvůj zdroj a ten není o vztahu k mužům, ale o vztahu ke mně, jako můj vztah k sobě.
a vztah k mámě a ženská rodová linie, takže tam je další takové pole pro hojení a léčení. A říkám, že to je trilogie a vy, kdo mě sledujete a znáte moje kurzy, tak o tom třetím ještě nevíte, ale to je kurz, který chystám otevřít v listopadu s názvem Láska, tělo, intimita a je to kurz orientovaný na tělo a intimitu, sexualitu. Takže na tyhle tři kurzy bych se podívala, je jedno čím začít, takže bych doporučovala začít tím, který je jako první na řadě a to je Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Potom bych doporučila z těch online seminářů také přepis limbického otisku, což je takový základní a současně velmi hluboký kurz, který je orientovaný na naše vnitřní nastavení a přepisuje naše vnitřní nastavení tam, kde není úplně optimální, v tom smyslu, aby nás podporovalo v našem životě. A my tam přepisujeme různé vzorce z dětství a dospívání a už z okamžiku našeho zrození. A je to taková krásná, hluboká, vedená meditace, která se nešťourá v naší minulosti, ale současně přepisuje naší minulost velmi krásným a velmi efektivním způsobem. Takže přepis limbického otisku bych také moc doporučila. My ho v době, kdy vysílám tohle video, budeme mít za dva dny, 3.10. od 5 hodin odpoledne ve formě živého vysílání. Je to online, ale bez záznamu, takže je opravdu nutné si udělat v neděli večer čas a klid a být tam přítomní spolu s té skupinou dalších lidí, byť z domova a virtuálně, ale v tom daném vymezeném čase. No a co bych doporučila pak i dál, je přímá práce s tělem. Ten příběh, který čtu, ten volá po velmi silné transformaci, takže by to mohla být i zkušenost z našeho 10denního výcviku Cortač, 10denní výcvik celostní smyslné masáže, který je takovou transformační cestou, která ovlivňuje celý život. Není to jenom o masážích, je to prostě o sebevnímání, o prožitku vlastního těla, o léčení vlastního těla, o vnímání svých pocitů a to bych doporučila velmi, je to bez nadsázky, velmi transformační kurz, který nás vede k tomu, abychom se hluboce setkali sami se sebou a máme ho naplánovaný na konec října a další potom na léto 2022. Takže 10denní výcvik Cortač je další z mých doporučení a případně pokud by tohle nebylo možné, tak by jako cesta mohly sloužit i individuální sezení v našem masážním studiu Arkája, kde profesionálně vyškolené masérky a maséři poskytují tenhle typ masáží a také léčivá sezení, vaginálního mapování, léčení jizev. Takže je to opět ta cesta do těla, ale skrz individuální sezení. A vlastně i tu práci s tělem lze uchopit tím způsobem, aby byla léčivá. To znamená pracovat jednak na tom, abych víc vnímala svoje tělo, abych ho probudila, abych vnímala svoje emoce, abych jim dala prostor, abych dala prostor své životní vášni. No a současně ta práce s tělem má i tu možnost, že svoji energii zaměřujeme. Že ji zaměřujeme na to, kam chceme jít, co chceme žít. A tak já bych využila přesně i toho léčivého potenciálu. Využila bych tu práci s tělem k zaměření se na to, aby moje tělo bylo naplno zdravé a aby můj život byl naplněný, plný radosti, plný potěšení, plný smyslu. Jo? A vlastně bych držela tenhle záměr a ono spolu s tím se budou čistit všechny ty věci, které tomu záměru doteď bránily. Takže je to zase to spojení toho pročišťování, ale my potřebujeme držet směr. Jo? Není to jenom o tom, že bychom se babrali v tom, co jsme jako šílný zažili v životě. Každý zažil strašné věci. I když by to byly drobnosti, tak někdy nás můžou jako ovlivnit velmi zásadním způsobem. A já nevěřím na to, že se můžeme vyléčit, když se budeme jenom hrabat v tom, co se jako v našem životě pokazilo. Ale co taky nefunguje, je, že se snažíme vytěsnit ty zkušenosti a vytěsnit ty pocity s tím spojené, protože vytěsňování nefunguje. Vytěsňování nás vždycky dožene znovu a znovu a stojí nás strašnou spoustu energie. Proto já říkám čištění ve smyslu, OK, když tam ty pocity jsou, uvolním je, vyjádřím je, pustím je
Ale spolu s tím, jak čistím a pouštím, tak se dívám i na to, kam chci jít, co je ten směr mýho života, co mi dává smysl, protože kam jde pozornost, tam jde energie. A my potřebujeme spojit obojí. A čím víc jsme vyčistili z té minulosti, tím větší kapacitu máme na to naplňovat to, kam chceme jít a kde chceme být a jaký život nám osobně dává smysl. Tak já doufám, že to bylo užitečné nejenom pro ženu, která mi položila otázku a sdílela svůj životní příběh, ale i pro ostatní, protože v tom, co říkám, v podstatě shrnuju ty základní vzorce práce se svojí psychikou, se svými pocity, práci s tělem a jak se v tom orientovat. Jo? Tohle je vzorec, který vnímám, že každý z nás může ve svém vlastním životě využít. Tak děkuji za pozornost, kdo jste dokoukali až sem. Budu ráda, když tohle video budete sdílet mezi své přátelé, pokud máte pocit, že by jim také mohlo prospět. A pokud vás zaujalo něco i z toho, o čem jsem mluvila, tak veškeré podrobnosti najdete na mém webu denisapalečková.cz. A ještě zopakuju, že aktuální blížící se termíny v době, kdy nahrávám tohle video, je nedělní přepis limbického otisku 3.10. A za 2 týdny pak rozbíhám program pro ženy. Ten přepis je i pro muže. Jo? Ten je pro ženy i pro muže. A za 2 týdny pak rozbíhám program pro ženy Láska je tvůj zdroj ve vztahu s podtitulem Uzdrav svůj vztah k mužům, což je online kurz, který probíhá po dobu 4 týdnů, ale už tam nejsou žádné pevné časy pro přítomnost na internetu. To už záleží na každé ženě, jestli to pustí ráno, večer. Nicméně já v té skupině jsem přítomná, odpovídám na otázky, takže máme takovou společnou interakci, je to opravdu zážitek té společné cesty. A když do toho kurzu vstoupíte, tak uvidíte, jak jako stmelující a posilující je ta byť virtuální skupina žen. A že to zkrátka má velký význam se setkat, i když na dálku, protože ta společnost nám zkrátka pomáhá, abychom šli hlouběji i v tom vlastním rozvoji. A pak jsem zmiňovala to masážní studio Arkája, tak k tomu zase najdete informace na arkaua.cz. Takže díky, mějte se krásně a já se budu těšit zase na viděnou s mnohými z vás, možná už v neděli na přepisu limbického otisku.